úplně první případ, kdy jsem stála před domem. Byl to nájem. Obchodovala jsem ho po 2 měsících jako v realitách. Pak jsem dlouhý měsíce nic nezrealizovala. Ale Těžké začátky. jo, ale stála jsem před rezidencí s fitkem, s recepcí, tehdy to je 11 let, to je 11,5 roku zpátky skoro, nebo 11 let určitě. A tehdy jako dům s recepcí byl ještě jako jedna z výjimek dole na Žižkově, ten dům je. A teď jsem tam stála, ten nájem už tehdy byl asi za 28 000 a bylo to 2 kákáčko, něco takového jako strašného. Nepamatuju si přesně, jestli 28, 26, ale prostě hodně na tehdejší dobu. A já jsem tam stála, čekala jsem na ty zájemce a vůbec jsem nevěděla, co na té prohlídce budu dělat. Byla to moje první prohlídka, stála jsem před tím domem a říkala jsem si, jako ty lidi určitě už byli na nějaký prohlídce, prostě viděli několik makléřů a teď já tam budu stát a vůbec nebudu vědět, co jim mám říct.